Orbit Wheels jsou něco mezi skateboardem a inlinama, ale jsou mnohem svobodnější. Je to zcela nový způsob jízdy. Skládají se ze 2 nášlapných ploch a 2 kružnic. Jízda na Orbit Wheels ti dovolí bezpočet triků a manévrů. Záleží na tobě. Následující video ti může pomoct s tím, jak vůbec začít. Na spodku nášlapné plochy je buď písmeno L nebo R. L znamená levé a R pravé chodidlo. Jsou tam také 2 zajišťovací páčky, které fixují plochy ke kružnicím. Pro uskladnění Orbit Wheels otoč páčky, vysuň nášlapné plochy a umísť je dovnitř kružnic. Když chceš opět jezdit, udělej opak předchozího. Vtlač plochy na určené místo a zajisť je páčkami. Velmi důležité je, aby správně umístil chodidla na nášlapné plochy. Většina lidí preferuje mít chodidla někde uprostřed, tak aby měli pocit rovnováhy. Jestliže máš chodidla příliš vepředu nebo vzadu, bude ti to vyvádět z rovnováhy a chodidla budou mít snahu sklouzávat. Pro nácvik rovnováhy je dobré se opřít rukama o zeď a posouvat se jimi dopředu. Jakmile získáš jistotu v rovnováze, odraž se rukama od nějaké stabilní základny a snaž se udržet rovnou jízdu. Mysli na to, abys měl při jízdě pokrčená kolena, rovná záda vystředěná s chodidly, nohy u sebe a ruce mírně od těla. Až zvládneš tohle, zkus se rozjet odrazem od země. Zvedni špičku přední nohy a zadní nohou se odraž směrem dopředu. Pro nácvik pohánění Orbit Wheels je opět dobré se opřít o zeď. Akorát se ní budeš snažit sám posouvat dopředu pomocí chodidel. Aby ses poháněl, otoč špičky k sobě a tlač přední nohu dopředu. Následně dej špičky od sebe a přední nohu tlač směrem dozadu. Jakmile zvládneš základní jízdu, máš vyhráno. Dál už můžeš probnout následující triky.